Chtěli jste, ať si zahraju nový update v Baby in Yellow, máme to tady, já po vás chci jenom jedno a to je like na tohle video. A předpokládám, že asi máme jít do tady toho výtahu, který je nějaký glitchnutý. Jo, jinak venku je teplo, sluníčko, musíte dodržovat pitný režim a hlavně pokrývku hlavy, dámy a pánové. A jakou jinou než tuhle z Porty.store. Jsou doskladněný další kusy, takže objednávej. Ok, hele, zkusím ho zavolat. Jo, aha, já nemám jít do výtahu, já mám jít do svého apartmánu, který by měl být tady, kam WTF, co je to tady za zemětřesení. Ok, hele, zavřu za sebou dveře, zavřeme za sebou zemětřesení. A co tady máme dělat? Neměli bychom zachránit naše děcko, hele, máme následovat nějakou černou kočku. Ok, ale nevím, kde je černá kočka. Čiči, kde seš? Ok, seš tady? Čičino, halo? Dobrý, hele, tady ta kočka není, ale bude brzo. A hele, tady je černá kočka. Ok, mám nějakou duši. Jednu z 12. A tady je další. Výborně, ale to asi nemáme sbírat, předpokládám. Tady máme plínu, kdybychom se náhodou posrali. Je to přece jenom hororová hra, na to nemůžeme zapomínat. Dobrý, no, asi máme jít nahoru, nebo nevím, co mám dělat. Nicméně všude se tady povalují hračky. A asi máme jít tady. What the fuck? Co to je? Tady je nějaká televize. Tady máme další kočičku, to je asi jenom nějaký bonus. Tady máme nějakou kazetu. Dobrý, hele, nějak mi to úplně nezajímá. Jdeme následovat tu kočku. A máme asi vylíst sem nahoru, OK. On tady v té hře je sice nový update, ale já jsem propásl třeba 5 updateů, co byly, nebo já nevím kolik. A tady máme kočičku, mňau mňau, čičo, co budeme dělat? Co tady mi ukážeš? Hezkého nového. OK, kočka skočila do obrazu. Je to, dámy a pánové, jak se tomu říká. Zvěromák z Harryho Pottera, to je McGonagallová. OK, dějou se tady zajímavý věci. Jsem zvědavej. Hele! Děcko! Super, nemusíme se o něj starat, výborně. OK, jdeme teda pro tu kočku, která si tady čiluje na komíně. Řekl bych, že je čas zapálit krb, aby tady kočička poznala. OK, kočka zmizela. Otočím se a bude někde za mnou, nebo... Počkej, co je? OK, what the fuck? Kamo, co to bylo? Kapitola curiosity, OK. A někam jsme se teleportovali, jsme tady u kočky a tady to už je část hry, kterou jsem nikde neviděl, ani jsem ji nehrál. A ona zmizela, ta kočka, bomba. Ale líbí se mi, že vývojáři pochopili, že lidi mají radši kočky než batolata. Je, hele, tady je v obraz s tím batoletem, to se můžu asi potom vrátit zpátky. Tak hezký obraz to mohl být a někdo nakreslil doprostřed tu mašinu na hovno. Je, hele, tady máme další přehrávač a my jsme asi v nějaký jiný době, nebo v jiném univerzu. OK, moc hezké, co tady ta krabička? Hele, kolem sebe vidíme hodně pláten, vidíme tady hodně štětců. Hele, tady jsou houby, dej si houbičky. Podle mě týpek si ty houby dal předtím, než jsem vešel do toho portálu. Hele, tady chybí asi nějaká páka nebo něco. Je, hele, zákaz mimin, kde se ženu takovou ceduli? Tady máme nějakou knihu. OK, nevím, položím ji tady na zem, nebudu číst. Nehodlám to dělat, tady se asi máme dostat, ale já mám následovat tu kočku, já tady furt zdržu. Je, hele, co je tohle? OK, něco chybí, hele, opravdu tady něco musím zapojit. Tady máme další nějaký přehrávač. Nějakou kazetku. Tady máme olej a tady je kočička. Čau čičo. Já tě mám následovat, jo? Tady něco. Počkej. Aha, já už to chápu, kámo. Já musím vzít ty knihy a musím je sem dát, musím je sem nasoukat takzvaně. Jak mám poznat, kde to má být? OK, hele, pravděpodobně možná tady. Nevím, moje intuice mi to říká, ale moje intuice, takže to bude pravděpodobně špatně. Hele, tady je další kniha. Tady máme dvě tečky na té knize. To možná bude patřit sem. A někde by tady měla být ještě poslední kniha. Hned ji tady vidím na začátku. Výborně, vem tu knihu a dej tam. A nejsem si úplně jistý, jestli je to správný pořadí, jak ty knihy mají být, ale asi jo. Počkej, jak jako jedna ze tří? Já tady musím ještě něco udělat? OK. Hej, tady mám další knihu, WTF? Počkej, jo, aha, já chápu. Já jsem to dal špatně, hele, tady to je špatně a tam mám pravděpodobně dát tohle? Voilà, dámy a pánové, ono to vlastně bylo postupně, já jsem jenom dementa, nepochopil jsem to. Hele, kočka zmizela, otevřelo se nám to tady, krása, co to tady je? Tady je nějaká, jak se tomu říká, prostě se tady vytápí kámo uhlím, nebo nevím či, možná batolatama, nebo těma kočkama. Hele, tady máme uhlí, můžeme to dát dovnitř? OK, můžeme to dát dovnitř. A můžeme se dostat sem? Nemůžeme, ale tam máme nějakou páku, která nám tady ty dveře asi otevře. Hele, vůbec nevím, co mám dělat. Já budu prostě brát uhlí a budu ho sem spát. Jo, já to chápu, já to tady asi musím to vymaxovat. OK, hele, já to vymaxuju, kámo. Schoří to tady, vybouchne to tady všechno, sledujte, už je to na max. OK, dobře, co se děje? Co se děje? Já jsem něco asi hele, poslední uhlí sem dám. Aha, dobrý, no, tak musím znova. Dáme tam poslední, kámo, a teď to tady musí schořet, ne? Nebo něco? Já, tady máme tohle. Aha, OK, výborně, dámy a pánové. Povedlo se nám to, jdeme dál. Dobrý den, je tady něco nebo někdo? Nikdy nevidím tu kočku, kterou bych měl následovat. Co tady? Haló? Je, hele, tady máme tu páku, kterou jsme viděli předtím. Oh, shit! Čiči, nedělej.
čičinoviny. Je, hele, tady máme nějakýho plišáka, nějakou knihu. A tady máme otevřené dvířka do třetice všeho dobrého, takzvaně, ale kočku tady nikde nevidím, vidím jenom zemětřesení. OK, vstaneme. Důležité je po každém pádu znova vstát. Hele, máme knihu, máme další knihu, super. Jsem v nějaký bibliotéce, nebo kde jsem? A co se tady děje? Tady někdo mlátí někam. Hele, já tu knihu asi položím. A hele, tady se to někdo snaží zavřít. Já to s dovolením otevřu. A čičino, ahoj. A tady máme další knihu. OK, tady máme nějaký kytky. Vypadá, že je mrtvá. Čiči? Pustíš mě dál? Nebo co se tady bude? Oh, to je nějaký robot. Co to je? What the fuck? To je nějaká rozbitá baterie. My musíme oživit robota, kámo. Vlož novou baterii, je můj nový úkol. OK, ale dobrá. Nevím, kde mám tu baterii najít. Všechno je tady zavřený, což není asi úplně dobrý znamení. Zpátky se vrátit nemůžu. Opravdu bych ani nechtěl, takže v pohodě. A tady máme novou. Aha, to není baterka. Kámo, tady je těch baterek, cože? Rozbitá baterka, tak jsem opravenou. Hej, to se mi nezdá, kámo, to je nějaký moc jednoduchý. Je, hele, tady máme tu páku, tady si můžeme otevřít dveře zpátky. Paráda, tady máte, pane, voila, a probudí se ten robot za... Aha, jako spíš vypadal, že mu strkám něco jiného. Hele, já můžu vzít robotka, a čau, robote, vypadáš jak tučňák takovej. A co s tebou mám dělat? Musím ho vzít nahoru po schodech a opravit ho. OK, hele, jdeme tě opravit. My se budeme starat o robota místo mimina. Dámy a pánové, tohle je budoucnost rodičovství. Žádný děti. Ne, umělá inteligence a robot. Hele, nemůžeš mi tady pomoct opravit tohle? Možná mi s tím potom pomůže, až ho opravím. Hele, tady máme výtah, bude fungovat. Je jako všechno v téhle hře a hororovkách, nic nefunguje. Dobrý, kam tě mám položit, kde tě mám opravit? Já vůbec netuším. A počkej, možná. Jo, aha, já ho tady měl zapojit, jasně. OK, to jsem netušil a on mi určitě pomůže otevřít ty druhé dveře, co tam byly. Loading, dámy a pánové, nabíjíme robota. Klikni. OK, klikl jsem. OK. Kamo, jaká mini hra, 10 z 10, zážitek videoherní, to je easy. Počkej, co to je za nabíjení? Jako aspoň se nebudeme nudit. A já jsem to poslal. Dobrý, kámo, říkej mi. Nabíječ robotu, I guess. To znělo trochu divně. Je, hele, on mi něco vytisknul z huby. Co to je? Jo, to potřebuješ. OK, hele, ono to bylo dole, tady ty. Kalamár se tomu říká. Nebo kalamář, tady to, ten Ingoust prostě, yes. Let's go. Oh, shit, co to bylo? WTF, co má s hlavou? Asi tohle mu tam mám dát. OK, hotovo. Mám novýho kámoši, on mi dal srdíčko, to je hezký. OK, WTF, co mi tady dáváš hlavičky? Jo, a my ho asi máme teď dát sem. Předpokládám, nevím, yes, kámo, výborně, jasně. Aha, já ho tady musím nechat. Dobrý, tak já ho tady nechám. A co máme dělat tady? Tady máme nějaký místnosti. Počkej, co je tohle? Tady zmáčknu páku. Co se stane, když ji zmáčknu? Jo, já ho musím nějakým způsobem dostat dovnitř. Jenže já když ho vezmu, tak se mi to zavře. Hele, musím zapojit mozkový závity, kámo. To bude trochu složitý. Je, hele, plišák, tady máme kladivo. A co pak máme tady? Dveře číslo 5. Dveře číslo 4 jsou zavřený nebo zablokovaný. A jo, kámo, WTF? My to prostě dáme na ty dveře. A oni se nezavřou, že jo? Kamu, nečekal jsem takhle jednoduchý způsob, jak to vyřešit. Ale doslova, aby jsme mohli vzít cokoliv jiného a ty dveře by držely. Hele, tak já tě vezmu. Z nějakého důvodu to funguje, děkujeme. A tebe položím sem a nevím, co s tebou udělám. Nemáš nohy, takže já ho musím nějak opravit, toho robota. Ale jak? Hele, můžu jít s tebou sem? Hele, jo, tady jsou nějaký dveře nový, tady jsem ještě nebyl. A možná tady budou nohy. OK, nikde tady žádný nohy nevidím. Ne, počkej, co to je? Nemůžu to do tebe strčit? OK, tak ne. Jo, já už to chápu. Já to položím sem a jeho. Yes, a jeho to nějak opraví zase. OK, v pohodě. A robot lítá, kámo, let's go, tak to hodně cením. A co teď? Já ho opravím, kámo, on se na mě vystře, nechá mě tady. Kam to šel? To by mě taky zajímalo, kam to šel. Hele, musím ho najít. Sice nevím, kde ho mám najít, ale pravděpodobně ho najdeme, ani se nebudeme muset snažit. Co, počkej, co to bylo? Bylo tohle? Je, hele, on je tady. Čau, robote, ty jsi přivolal výtah, nekecej. Pomož mu opravit výtah. OK, ty chceš klíč. Dobře, OK. A hele, tady máme klíč, takže tady máte, pane, a běžte opravovat. Jak se tam píská? Máme čekat, nebo? A hele, vypadá to, že robot opravil výtah. I robot dilní umí říct, co chce, tím, že to vytiskne na papírek a potřebuje olej. Není problém, olej jsem tady nikdy viděl, tady máme olej, co to bylo, kámo. Já vím, že je to hororovka, ale nemusíte mi dávat takovýhle low budget jumpscary. OK, tady máš. Jo, aha, to je pro ně, já myslel, že tím opraví ten výtah. Kladivo potřebuješ, ale to jsem viděl tady někde. To si moc dobře pamatuju, kam jsem to kladivo dal. Kladívko je zde. Už se to nese, pane, tady máte kladívko. Děkujeme. Ta hra se docela změnila. Starali jsme se o dítě a teď chodíme za kočkou a staráme se o robota, nebo staráme. Ne, že úplně staráme, on pomáhá nám, takže se vlastně stará o nás de facto. A opravil výtah, což by děcko nezvládlo. Výborně, tak jedeme výtahem dál. Doufám, že jsem tady dole nic nezapomněl. A jedeme, bráško. Počkej, co je to? Jo, on si otevřel ten portál zpátky. Oh, to je to dítě! Ono nás pronásleduje! Kapitola laboratoř. Kde pak to jsme? Tady máme nějaký.
OK. A hele, robot nám tady zalévá květiny. Ahoj, mám to tady prej prozkoumat. Počkej, mě zajímá, můžu jít ven nebo ne? Nemůžu jít ven, OK. Dobře, hele, jdeme to prozkoumat. A můžu jít doleva? Ano, a nebo můžu jít doprava? A já půjdu. Aha, počkej, já tady jít nemůžu. Tady je zamčeno, zamčeno. Všechno je tady zamčený, vole. Proč to tady mám prozkoumávat? Dobrý, robote, co po mně chceš? Teďkon v tuhle chvíli něco jsem tady zmáčkl. A hele, nějaký vysavač. Vůbec nevím, co to je. Jo, tady asi budeme posílat nějakou poštu nebo něco. Hele, tebe zasunu tady. Mě se tady otevřou dveře a pravděpodobně budu potřebovat to mezi dveře. Aha, tak nebudu. O, to je roztomilej robůtek. Podívej se kolem sebe, OK. Tady máme nějakou krabici s hračkama. Tady potřebujeme nějaký klíč. On tady kamo random zalejvá kaktus. A hele, co to tady máme? Nějaký tutoriál. Je, hele, tady je klíč. Počkej, to jako nemůžu sebrat. Jakože na to nedosáhnu, tak ať tam ten robot ne doletí. Kamo, já tady musím nějakou debilní kytku zalejt, abych se tam dostal. Očividně teda. Dobře, teda robot by. Oh shit! Kamo, zavolám robota, ty to zalej a my z toho dostaneme nějakou věc. Dělej, zalej to. Uhas to takzvaně, tak výborně. A my si tohle vezmem, očividně. Co to je, kámo? Nevím, co to je, ale vezmu si to s dovolením. Kam to mám dát sem? Jo, hele, dáme to sem. Výborně. Čekej, zmáčkneme páku. OK. Pak zmáčkneme tu druhou a nám to udělá, kámo, nějakou fialovou tekutinu. Výborně, tady někde byly ty lahvičky. S dovolením si to vezmu a jdeme naplnit lahev. Nebo ne? Co se děje? A kde to teďko nakoje? Jo, tady, jasně. Voilà, dámy a pánové, jdeme to naplnit. Máme nějaký lektvar, který nám zničil lahev asi. Co se děje? WTF? A hlavně k čemu potřebujeme ten lektvar pro to děcko? Aha! Aby jsme ho asi tady z té podoby dostali do té normální. A hele! A už je tady znova. Nazdar, mimčo. Mám tě prej nakrmit. Podle mě to nebude jen tak easy. Dobrý, hele. Počkej, kam to jdem strčit? Jo, počkej, on má ten? Ten klíč? Dej sem klíč, naval ho a otevři tady ty dveře. Dělej! Jo, já to chápu, to děcko bylo magnetický. A proto máme ten klíč. Dobrý, hele, tebe už nepotřebuju. Fuj, kam to mám dát? Čau. Nic ti neudělá větší radost, než když malý dítě brečí. Ne, to fakt ne, kámo, to ti dokáže akorát nas. Hele, OK, to bylo zlý, já si tě vezmu, jo. A hele, tady máme nějaký emergency dudlík, hele, posaď se sem a na nic nešahej. Otevři dveře od knihovny. Hele, máme prozkoumat. Ajajaj, máme tady otevřenou pec. Co asi tak uděláme? No pojď, hele. Pojď sem. No nečím takhle smutně, tak. Voilà, počkej. Ta hra počítala s tím, že to udělám, kámo. Doslova, a to by se to líbilo. Super, tak ještě 40krát. Hele, mám tady tohle a to máme dát kam. Robote, neukážeš mi cestu? A, tady můžeme otevřít dveře. Jo, počkej. To je tady ta chodba, jasně. Tady je to nějak zabarikádovaný z nějakého důvodu a tady to máme zamčený. Kam patří to kolo, netuším. Možná sem? Jo, hele, vypadá to, že sem. A tady se můžeme dostat někam a tam je kočka. Jsem na ní úplně zapomněl. Dobrý, hele, otočíme to. OK, a co to vysaje toho robota? Oh, to dítě. Dej sem to dítě. Kde je to dítě? Pojď sem. Já ho tam fakt strčil. To dítě. OK, a bude natolik inteligentní a vezme ten klíč, nebo očividně ne? Jo, já vím, co mám dělat, dámy a pánové. Já to děcko musím zmagnetizovat znova. OK, jasně. Takže já to naplním. Tady máš, mimčo, jsi zmagnetizován, půjdeš hezky sem. Tak, hezky tě nasajeme. Voilà. Prosím, ať jsi užitečnej. Nejenom na hodná, dobrý, super. Děkujeme za klíč. Dobrá práce. A máme následovat černou kočku, která byla tady, ale už tady není. Hele, robote, ty jdeš znova sem. Jo, aha, ono je to nějak vypojený. Hele, mám tady. Oh shit! Hele, kde je to mimino? What the fuck? Je, ahoj. Jo, tamhle je kočka. Dobrý, očividně mám jít asi nahoru, tak půjdeme nahoru. Joha, musíme posunout ten žebřík. Ale jak ho mám posunout? A hele, tady máme nějaký switch. Jo, aha, a teď on to půjde. A dělej svoji práci, posune se to výborně, posune. Počkej, to se nemohlo zas. Jo, počkej, já to chápu a já tě musím teďkon. Yes, počkej. A stůj. Proč to děcko zmizelo? A kočka zase odešla. Hele, rychle musíme jít nahoru. OK. A ježiši, ne, tady máme nějakou kombinaci. To mi ukážeš až teď, když jsem nahoře. Jo, počkej, jakože tamhle je svíčka. Jasně. No ale k čemu mi to. Počkej, WTF? Oh můj bože, já musím znova dolů. Tak, a musíme najít 4 svíčky. Jedna svíčka je tady, ale vůbec nevím, co to znamená. Jo, aha! Máme tady logo, OK. Snad si to zapamatujeme. Tady jsem viděl další svíčku. Tady by mělo být další logo. Krásné, moc hezké. Tady, počkej, dáme robota pryč, dělej, tak výborně. Hej, já už jsem zapomněl v obě dvě ty loga, jak vypadaly. Ještě třetí si mám zapamatovat. Jdeme nahoru a teďkon ještě přijít na tu kombinaci, která bude správná. OK, hele, žádnou rekapitulaci nepotřebuju, paměť mi ještě slouží trochu. OK, hele, mělo by to být jednoduchý. Robote, uhni. Tak, co tam určitě bylo? Bylo tohle. Tohle. Počkej, nebylo to náhodou otočený? Hele, pravděpodobně asi nebylo tam tohle. Pak tam bylo tohle. A nakonec tohle. Voilà, dámy a pánové, dali jsme to. Nice. A co máme tady? Tady máme nějaký masky. Tady máme další přehrávač. Je, hele, tady má kočka svůj skrýš, svůj bunkr. Ale tady máme dveře, tak jdeme dál. Ježiš, kamo to voko. Lekl jsem se toho na první pohled. A kam pak to jdeme?
Oh shit, ty mimino jedno. Super, já mám vyfotit fotku. Hele, mimino tady nechám sedět a smrdět. A tady musíme opravit asi nějakou páku. Hele, něco musím udělat s tímhle. O, otevřu foťák, vyfotím fotku. Není film. WTF? Proč je tam úplně něco jiného vidět? Tohle máme zavřený. Tohle máme otevřený naštěstí. A někdy by tady mohl být film. Hele, tady je film, paráda. Dáme to do kamery a jdeme vyfotit. Fotečku. Dobře, mám fotku. Teď ho musím vyvolat. Je, nazdar. Budeš mi pomáhat? Tak jo. Tak, dáme to asi sem. Jo, já musím zavřít, aby tady byla tma, je jasně. Rozumím tomu, dobrý. Vyvoláme filmík. WTF? Co to vaříme? Ježíši, on si z toho stal zase nějaký teleport, kámo. Jo, hele, dáme to sem. A voilà. WTF? Co se to děje? Hele, super. Počkej, to je prázdný film? Můžu ho tam dát znova? Aha. Kamu, neříkej, že jsem to pos... Ne, já to musím dát do projektoru, jasně. Počkej, co? Ono se stalo skutečností, to, co bylo na té fotce. Mám udělat víc fotek? Můžu to udělat na tady ten film? WTF? Hele, jdeme vyvolat tohle, musíme zavřít zase, že jo, klasicky. Další film, dáme to sem a ta místnost vedle nás se vždycky změní podle toho, co tady vyvoláme. Já se podívám s dovolením a znova je to tohle. Hej, já musím přijít na to, v čem je ten fígl. Jo, já to chápu! Tady je ta páka, takže já musím vyfotit film té páky, aby se tady objevila. OK, hele, jdeme na to, to by mělo být easy, tak vyfotíme páku, vyvoláme. Kamo, hraju to po několikátý a to děcko mě furt znervozňuje tou svojí držkou. OK, vložíme film, děkujeme, máme tam páku, já si jí s dovolením zatáhnu a měl by nám tady vyjet, vlastně ani nevím, co nám tady vyjede, kytka. A co mám dělat s tou kytkou, je mrtvá. Možná je nějaký způsob, jak ji obnovit a určitě to bude způsob vyfocení na tento magický film. Je to tak, dámy a pánové, vyfotíme. Tak, výborně. Yes, je to ready, dámy a pánové, máme tady kytičku a na co ji tady vůbec máme? Jo, já mám zavolat zase toho robota. Ahoj, robote. A ty dveře se z nějakého důvodu otevřely. A my si teďkon vezmeme zase tu věc, ale co s tím budeme dělat, to vůbec nevím. Pravděpodobně mám jít zpátky a udělat další potion. Asi teda, hele, dáme to sem. No ale jaký potion z toho uděláme? OK, dobře, jdeme to vyzkoušet. Možná to bude fungovat, možná taky ne. Nepočkej, tady máme tutoriál, já to klasicky posedu. Dobrý, to fungovat nebude, ale jdu to vyzkoušet. Máš tady pitíčko, toxické, dej si. Tak, a on svítí, to děcko svítí. WTF? Dobrý, dáme tam červenou, zelenou, už to víme. OK, a jo, ono takhle stloustne. Dámy a pánové, to jsem já, když mi byly 2 roky. Počkej, aha, to je omezený časově, počkej, děcko. A vůbec nevím, kam ho mám dát, jo, mám ho následovat. Hej, ale to nestihnu. On splaskne do té hoby, kámo. Hej, to není možný, jak to mám udělat. Jo, já vím jak. Já ho musím dát tady do toho tunelu. Snad jo, dělej, běž tam. Výborně, a teď by to mohlo zafungovat teoreticky. Prosím, funguj. Aha, WTF? Že kde jsi to vypad? Dobrý, taky nátrubka. Dělej, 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 to kámo nestihnu. Dělej, prosím. Yes! Dělej, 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 dělej! Jo, ono už to zůstane otevřený. A hele, ono je tady. Dobrý, hele, mám najít nějakou kytku. Jo, hele, našel jsem ji, výborně. Prosím, zalej kytičku. Kamo, to je hrozný plný děcko. Já ho mám zastavit, OK? Já nevím, jak ho mám zastavit, vole! Já ti nějak nepomůžu. Hele, tady je koule, já to děcko můžu zabít. Výborně, počkej, schválně kam ta koule doletí a podle toho budu vědět, kdy to mám zapálit. OK, hele, až to děcko bude tady. Tak, nabijeme a zapálíme. Rychle, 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 to musíme stihnout, dělej! Stůj, robote! Ne! Po takovej kousek. Hele, teď, teď! Yes! Počkej, kde? Kolikrát ho mám trefit? Hele, to děcko je tady, já ti chytnu, ty malej z... Mám dítě, dám ho do kanonu. Yes! Let's go a táni do hajzlu. Člověk je nasraný, ten robot. Woo! Tak, jdeme zalejt kytku. OK. A já se budu asi muset vrátit zpátky, jo, budu muset. Hej, nebudu to děcko teďkon potřebovat náhodou. Je, hele, on je tady. Co jsi nasranej? Oh, shit. Asi jsme nedovolili tlapkovou patrolu, tak se na nás dítě zlobí. A tady máme nějaký blesky. Díry v nebi, otevřelo se multiverzum. OK, probouzíme se. A náš úkol je, co se stalo? Skvělý úkol. Nevím, co se stalo, nicméně jdeme udělat to, co jsme chtěli udělat předtím. A co se teďkon stalo? Jo, oni se zabouchli za mnou ty dveře. OK, počkej, to zmizelo? Již neříkej mi, že to tady budu chytat teďkon jak debílek. Ježiši, ty děcko, co děláš s tím robotem? O můj bože, dámy a pánové, tahle hra je reklama na kondomy. Dobrý, takže dáme tam fialovou a tady v knížce nevidíme, jakou tam máme dát další, ale podle mě tam máme dát zelenou? Hele, vyzkouším zelenou, to můj selský rozum říká, zelená, dáme zelenou. OK, vytvoří se nám modrá, krásná, naplníme. A co vůbec máme udělat? Asi máme otevřít tyhle dveře. OK, naplníme. Hej, proč se to děcko neteleportovalo? Jo, počkej, my ho teď zmenšíme. OK, ale kam ho dáme, nebo jako co máme dělat teď? Tohle možná není ten finální recept. Hele, zkusíme fialovou a červenou. Hej, já jsem 100% skipl tu modrou a ta bude správná. Oranžový potion. OK, co teďkon, to děcko, hele, možná bude hořet. Ne, nebude, co to je? WTF? My jsme to děcko prostě jenom nafetovali. Jo, počkej, to je gravitace. Nice. No, ale k čemu mi to je? To netuším. Každopádně znova je to špatný potion. Takže fialová a modrá, jestli tohle nebude správná kombinace, tak už nic. OK, máme tady žlutou. Já hlavně ani nevím, co potřebujeme, kámo, ale máme to správný. Na poslední pokus, klasicky. Jo, počkej, z toho děcka se stane. Co se z něj stane? Démon! Jo, ale hoří, to jsem chtěl. A jak ho mám teď chytnout?
OK. Asi ho nemám chytat. WTF? Absolutně nechápu, co se tady děje. Jo, aha, já na to nemám koukat. OK, teďko bude hořet. Ano, výborně, schoř. Paráda, otevřeš to, prosím. Děkujeme, jdeme dál. Cesta nahoru. OK, my jsme se objevili v rumce, nebo v pokoji toho malého děcka. WTF? Že musím něco sebrat z kuchyně. Počkej, jak se mám dostat do kuchyně, ale teďkon. Počkej. Běžím dolů. Jdeme si ušit. Hele, dobrý, nebudu řešit kraviny. Jdu si vzít ten dudlík. Dobrý, tady máš dobrou chuť. Výborně, tady máme dveře, o, jsme nahoře, paráda, a vůbec nevím, ale co máme dělat. Jo, tady je víc pák, jasně. Jo, počkej, já něco musím udělat s těma prstenama. OK, líbí se mi tady ten obrázek. Nevím, proč je mi nějak sympatický, a hele, povedlo se nám to pravděpodobně. OK. Nějak jsme to uklidnili a objevilo se tady děcko, aby všechno poslal. OK, dudlíka se nepomáhá. Jo, já tu kouli vezmu a dám ji tamhle do toho. Jdu na to, baby, hej, to děcko to ukradne nebo něco. No! Jako bych to neříkal, děkuju. Vážím si toho, kámo, fakt si toho vážím, děkuji. OK, a co mám do dělat? OK, hele, jdeme tudy, utíkáme, vůbec nevím, jestli utíkám správným směrem, ale nikam jinam nešlo, kámo, jít. Super, co teď? Kam mám jít? Já vůbec nevím. OK, hele, znova. Dobře, co máme dělat? Jo, počkej, já to sem dám, jasně, výborně, hotovo. Teďkon uteču pomocí robůtka, get a boost. OK, kam? Oh, jo, my jsme tady nahoře teď. Výborně, to děcko je hodně rozlobený. Dobrý, hele, zdrháme. Sice nevím kam, asi mám jít dolů. Tady máme dveře, dobrý den. Jsou rozsekaný ty dveře, cože? Jak tohle mohlo pomoct, kámo? Hele, tady máme tu kouli, výborně. Oh, beru kouli, aha, já to nemůžu sebrat. Jo, musím najít nějaký chybějící části. Dobře, tady mám jednu a tady je druhá. Prosím, ať už mě to děcko nechá bejt. Výborně. Je to tam. Oh, zdráme. Já nevím, kudy mám jet, vole, teda utíkat. Asi rovně. Oh, špatná cesta. Hej, proč? Jo, počkej, já to mám dát tomu malému jasně. Dělej. Pomoc. Já nevím, kam mám běžet. Jo, jasně, já mu to dám a běhám rychlejc. Počkej. Ty vole, dobrý. Já už jsem čekal, se na mě vysvětlí ten robot. Výborně. Nevím jak, ale dali jsme to. No, neříkej hop, dokud nepřeskočíš. Zatím jsme to nedali. Co ti je? Odpočívá, dobře, já si vezmu tu kouli a udělám to za tebe. Jdeme na to. Já věděl, že nastane nějaký problém. Já to tušil, dělej rychle! Stihni to, dělej. Jaký stupik? Jaký stupik? WTF? Kamo, co mám dělat? Jak jakože to je moc velký? Já tohle slýchám často, ale ne! OK, hele, asi to tady zmenšíme. OK, hele, něco se děje. Bude to znamenat, že se ta koule zmenší a vejde se tam, nebo co? Přežili jsme, dámy a pánové. Nevěřím tomu, my jsme přežili a zmenšila se nám koule. Ne, robot je mrtvej. To je to nejhorší, co se stalo. Nevím, kámo, co mám dělat. Jo, ta koule se ještě mění nějak. Jako nevím jak ty, ale já bych radši zdrhal. OK. A můžu to sebrat? Jo, hele, můžu. Výborně, děkuji. Teď je to bezpečný na sebrání, dáme to sem. Mua. Paráda. OK. Kam nás to zavede? Jo, ono se z toho vytvoří to logo, tohle. Nice. A bude to cesta zpět? O, dámy a pánové, sledujte ten epický závěr. Oh no. Otevřeli jsme dveře, kde... Ježiši, ne, kámo, to je noční můra, tolik dětí! To se spos... O můj bože, radši mě zapte, já se o těch pět dětí starat nebudu, zapte mě, prosím. Jako v téhle hře je ta smrt podle mě happy ending. WTF? Kdo to je? OK. Dobře. Začalo to tím, že jsme se starali o děcko a teď je z toho multiverzum jak Marvel. Dejte odběračus.